Hlavně by jak se měli, sami? Jako Češi jsou zvyklí na to, že někam přijedou a chovají se podle svého gustu. Dělají gusta, skloňuj to, jo. Gusta. To je gusto, nebo gusta, nebo jak? Gusto je španělsky líbit, ne? Ne, prosím tě, ty umíš španělsky? Ano, to jsem ti dal jako překvapit. Me gusto. To jsi chytrej chlap. No. Chlapec, no, tak prostě přijedou a myslí si, že jsou v Evropě, že teda můžou jezdit kam chtějí, jak chtějí, neumějí španělsky. A samozřejmě všichni si hned všimnou, že jsou to cizinci, mm-hmm. což je normální. Ano. No a bohužel někdy už se nevrátí, no. Tak by to takový smutný příběh českého turisty. No ale tak co by měli udělat pro to, aby se vrátili? Měli, když jedou, tak by se měli nejdřív zorganizovat, zeptat se, dát se dohromady s nějakýma společnostma, místníma, vědět, kam jít a s kým jít. Nemůžou jít sami. No dobře, ale kdybych tam přijel já, což se jednou stane, a chtěl si vyrazit někam, tak bych tam měl jít s průvodcem jako? Víceméně, nebo jo? Aspoň něco organizovaného, protože nemůžeš tam vzít jen tak autobus a odjet, nebo dokonce na motorce, nebo v autě vlastním. Nehledě k tomu, že když ale tam budu žít, tak přece si občas chci někam vyrazit, nebudu furt na jednom místě, nebo to můžu vždycky si vyrazit jenom v rámci nějaký organizace. Tak my, co tam žijeme, si vyrazíme kam chceme, ale no, ne cizinci. Tak... No a ty, když si vyrazíš, kam chceš. No já si vyrazím, kam chceš. No tak já jak můžu... ty to poznáš, jako kde to je nebezpečný? No protože to vím, protože jsem tam 100 let, teda 50, a to znamená, že už vím, kam se může, přečtu noviny. Jsem no jako... dobře, nedávno jsi byla v Medellínu třeba. No, třeba. My to známe tady z Narcos, ze seriálu. Znáte všecko, jenom... trošičku. Ne, ale ten seriál je vlastně hodně populárně naučný. Ne, populárně naučný je pro vás, ne pro nás. No. My jsme to zažili a víme, jaký to je. A hlavně je to seriál, který jsme neudělali my, to udělal někdo jiný. No, a jsou tam nějaký americký žertíky, který nejsou pravdivý. Já vím, na těch je tam pár, ale hodně Latinos na tom spolupracovalo. No, ale celý ten nápad a celá ta práce je, není naše. No to není, no tak my na to zatím nemáte, abyste takovou věc udělali. My jsme jich udělali několik, jenomže bohužel nemáme peníze na to, aby jsme je prodávali jako Narcos. A vy jste je natočili jako? Ano, a dobře. Jo. To bys viděl, co všecko máme v Kolumbii. To bych teda chtěl vidět, no. Ne, ta Kolumbie je země jako každá jiná, plná kultury, to, ale... Cizinci jezdí na tu přírodu, jako mají pocit, že je tam příroda pořád tak, jak má být, což někdy je pravda, někdy není, ale je trochu nebezpečná, je to džungle, je plná nebezpečí všeho druhu. Dobře, a teďko, když ty tam třeba uděláš výstavu, nebo teďko ten Komenský, ano. Ty tam představuješ, jak si já to můžu ukázat. No, byl hodně. Se jako bojíš, ne, abych to nezničil? No, trošku. No. No ne, a třeba když děláš takovou akci Komenius. No tak jak to, a tady vidíte Asočeka, to je jediný, kde je český Č. Ano. To v Kolumbii není k vidění nikde. Ne. Asočeka. No dobře, tak kde to pak jako se uplatí? Tak zrovna tenhle ten je myšlený na žáky a učitele. Aha. Středních škol a učitele středních škol, protože na vysokých školách se studuje jako na jiné jsme úrovni. Jsme neřekli, tam že ty taky pracuješ na univerzitě, měla taky bys to říct. A já pracuji na univerzitě a taky celý pomáhám život. Celý život, celý ano. Dlouhý život, ano. No, no ale teď od předloňského roku jsme věnovali Komenskému 350 let, Komenský, takže na univerzitě se udělali spousty přednášek, no, jako na vysoký úrovni pro všechny možný badatele celé Jižní Ameriky, protože Komenský není dobře přeložený do španělštiny. Není dobře přeložený. Komenský je ve francouzštině, v němčině hodně. Ale ve španělštině o něj neměli zájem, on chudák nebyl katolík, tak ho neměli rádi Španělé, no tak Španělé byli Habsburgové, tak to by měl takový zamotaný. Ano. Takže ve španělštině není moc překladů a není hodně moderních. Aha. Tak o to teď se staráme. Ale Asočeka tohle to doplnila pro takový ty lidi normálnější, ne pro profesory univerzitní, ale pro normální učitele, který to hrozně zajímá, protože oni opakují to, co říkal Komenský. Aha. A všimli si, že on to říkal už před 400 lety. Já jsem v tom školství slabší. Ale tak to je zajímavý. Ale když mluvíme o tom, tak prosím tě, víš sama, že nás vždycky zaujalo, když si popisovala z univerzity, jak jste tam měli bombičky, jak ty si říkala. No takový to bys mohla bombičky. Zmínit, to je takový specifikum toho kolumbijského školství, že občas se objeví bombičky.
A kdybyste vysvětlila, co to znamená, nebo jak se to stalo? No tak studenti protestují a dělají si bombičky v té vlastní... Ty, co studují o chemii, vědí, jak na to, je to jenom trochu benzínu a pár žertíků. Popisuje to granát v podstatě. Ale ono to jenom vybuchuje a oni vědí, jak to hodit, aby to člověku neublížilo. Jo. A to je takový způsob, jak ukázat, že nejsou zajedno, že nejsou spokojení a promiň, to ty s vládní politikou. Tak bych to řekla, my jsme státní univerzita. Tak jste státní univerzita, ty třeba teda přijdeš do té třídy a oni hodí bombičku. Ne. Ne? Tak oni vědí dobře, kdo je kdo, to znamená nám, profesorům, neházejí bombičky. Ne. Objeví se a říkají, rychle jděte pryč, budeme házet bombičky. A my jdeme pryč. A vy jdete pryč. A počkej, a oni vám řeknou ve třídě, jděte pryč, my budeme házet bombičky. Oni říkají, paní profesorko, prosím vás, jděte pryč. A já někdy řeknu, prosím tě, počkej chvíli, já to musím dodělat. Vykládat. Ještě dovykládám tohle, no. A pak budeme bombičko pak a ty jdeš kam potom? Já jdu jako ven a když je to horší, když přijede policie a stříkají vodu a tak dále, tak jdem pryč. Tak jdete pryč a policie si zatím hraje s bombičkářem a chvíli. Přesně. A pak se to uklidní. Pak se to uklidní a začneme znova. A začnete znova. Aha, no a bohužel, protože jejich nápady nejsou špatný, bohužel to neumějí dělat. A proto jako se ta situace akademická nelepší. Nelepší. Oni by měli mít studium zadarmo, měli by mít daleko víc možností, než mají, protože jsou to státní univerzity a bohužel... I když jsou státní, tak se musí platit, no a lidi na to nemají peníze. No ale myslím, že ta síla drogová, co byla s tím Kolumbie známá, ta se přesunula do Mexika teď, ne? Teď je v Mexiku, ale to neznamená, že u nás pořád, jako my jsme země plná možností a roste tam nejlepší koka. Koka není kokain, to dobře víš, že? Ano. Má taky tam koka roste dobrá marihuana. To je rostlina. Obě rostliny jsou tam doma všude, ano. Jejich podnebí. To, že toho ostatní využívají, dávají do toho chemikálie a dělají z toho něco jiného, to vlastně není náš problém. Ano. Tak bych to řekla. Ano. A kdyby to některý jiný nepoužívali, tak by to neprodávali ty Kolumbíci ano. Nebo Mexičani. Takže je to pořád dokola, ano. Pořád se mluví o tom samým. Kdyby se to udělalo jako s kouřením, tak by to možná se zmírnila poptávka a tím taky ta nabídka. Bohužel to tak není a teď jsou první na místě jako Mexičané. Mexiko. Ale předtím byli Brazilci, to je jako pořád dokola. No dobře. To je Jižní Amerika. No já vím, no a tak ta Jižní Amerika, tak ona se tak vyvíjí, ono to je trošku někdy bouřlivý nebo je to bohužel bouřlivý, protože jsou velký rozdíly mezi lidma. Je málo lidí hodně bohatých a hodně lidí moc chudých. Jo, ty chceš trošku vzrušit takový. To bychom ti mohli objednat, to není problém. Protože myslím, že opravdu tady mnoho věcí klape. Samozřejmě mám teda kritiku, ale to nebudu jo, říkat. Jo, ne, no tak to máme vždycky všude, ale tak no. Asi je to proti... No je to opravdu, to cítí člověk, jako to takový to bezpečí, klid. Vidím lidi na ulici, vidím lidi v obchodech. No a tak v Bogotě taky vidíš lidi na ulici. No, ale vidím ty, co tam jsou a vidím ty, co tam nemůžou být. Jo. Tak je to. A třeba večer v Bogotě? No večer v Bogotě to taky není. Teď s tím covidem se to zhoršilo, protože máme hodně Venezuelců taky. Aha. A ty jsou emigranti, máme přes 2 miliony už v Bogotě emigrantů z Venezuely, kteří jsou opravdu většinou velice chudobní a nemají nic. Takže to není dobrý, protože přesto, že se jim snaží pomáhat, tak chudá země pomáhá ještě chudším lidem, takže chybí pořád moc a... Zvětšila se nebezpečnost na ulicích, hlavně jo. Večer. Napadají, kradou, to jo. No tak oni, když jsou tak chudí, tak pak už jim nic jiného nezbývá. No právě, ne? No. A jsou takový trošku agresivní, přestože se snažíme to nějak vyrovnat. Ale není to snadný a mají spousty dětí spolu, nebo je dělají, zatímco tam jsou a nemají co jiného dělat. Tak dělají děti někde na ulici. No tak mostem. Je to zábava chudých, se no. Říká, no. Takže... A v Evropě ne, my máme ekologické omezení tady už. A ty děti nemůžou jít do normálních škol, protože nejsou na to připraveny. Ty, co jsou už starší, tak nemají žádné potvrzení, co dostudovali. Takže je to vlastně problém i pro to školství a pro to zdravotnictví. Je to jako velký problém. Jo, po tvým odjezdu se ten byt vyčistil hodně. Potom tam byli asi po 20 letech a Božena říkala, ta váza naše. A táta říkal, co tady dělá?
No, to byl takový dárek. Máme pro vás tohle, prostě co bylo nejbližší. Co bylo? Protože on řekl, chtěl bych křišťálové sklo. Jako broušené sklo. Husy, to je přes celý dvůr. Já měl rozervaný trenky, když jsem šel, že věděli to. A pozor, s těma slepičincema. No. To byl dvorek. Králíci, a to bylo prostě na vesnici, teď tam visely ty košky, kolem kterých lítaly mouchy, no prostě nesli. A teď mě zocelovala ta prababička tím, že budeme krmit husu, pojď, pomůžeš mi. Ano. Teď držíš tu husu, počkej, já to držel takhle jako kytaru, si pamatuju, a teď do ní cpe ty šišky a ty jí to tam... Jako posunuješ. Posunuješ. To je asi zakázaný. To je strašný, no, ale jak jsi říkal, asi jo, no, asi jo. No tak dneska se to asi mázne. Ne, to organej výbor, ochranej výbor hůz to zakázal. A já jsem říkal, a teďko všichni ty, teďko tam byly všude ty slepičince. A babička nosila dřeváky v těch slepičincích. Já tam nechodil v těch hezkých botech. No, bodej, a říkal jsem si, že se říká, že všichni starší lidi se zmenšujou, ano. Jenom prababička furt rostla. Aha. Protože těch slepičinců, těch hoven, tam bylo víc a víc. A ona si dělala větší a větší dřeváky. Jo. Takže vlastně jo. Bylo třeba 14 a ona chodila na chudách. Jo. Když jsi ji viděl naposledy, tak už jí neviděl do obličeje. Jasně. To byla Majovi Zemanu. No tak to máme podobný. A já z toho mám trauma do dneška, musím říct. A nemám rád peří třeba. To je vůbec, jako já třeba, já když peču kuře, tak to bych se s ním ještě vyřídil předtím. Už je mrtvý, ale... Jo, ty to děláš ještě za tu dobu. No. Ale je to fakt jako pro mě to jsou věci, na které nerad vzpomínám. Já se peřího štítím, no já taky. Peří, já nemám peří, já se překrývám dekou. Já to nemůžu mít, že já se bojím, já mám snip, že já se... Já dělám, že nevím, že tam je peří vevnitř. Ono tam asi peří není už dneska. Ne, ale já se, jak se já strašně rád dívám na horory. Jo. Víš, protože já třeba v noci, mě to budí ta prostata kolem 16:30, nebo tak. Jo. Jako v pravidelnosti. Mě už ne, já to pouštím. Takže ty si... No to já bych se na igelitovým prostěle nevyspal. Nebuď úzkoprsý. Nebuď měšťák. To zase budu... Trochu bohem, ne. To zase budu vstávat. Zalejvám kytky, zalejuji sebe, no. Takže já jsem to, takže já třeba jdu a teď musím se pojet do záchodu, jestli tam neplave had. Nebo když se obouvám, normálně vemu boty z botníku a jestli tam není pavouk. To máš takový let, ty máš se zvířatama toho hodně. Já mám to hodně taky se zvířatama, no. Protože... Ne, určitě ne. A taky máte konkurenci pošta, že jo? Už to máme konkurenci. No. Za prvý, za druhý si lidi přestali posílat pohledy, že jo? Tak posílají si SMSky. Takže je toho samozřejmě míň. Jo, no jsou balíky a tak. Prosím, jsou balíky. A... Balíků těch je hodně a říkám, to dělám já, takže já jsem tam taky zavřený 20 let. Ale no tak vy jste takový spořádaný pracovníci. No bohužel možná je to špatně. Zasloužili. Takže co je na tom špatně? Já nevím. Jseš věrnej. No to bude, no. No, skoro, máte to tak... nezůstali v jedné filmu, takhle. Jo, takhle, jo. No ne, tak u toho filmu je člověk závislý na tom, nakolik oni zase člověka chtějí. A ono u dětí je problém, že se to dítě se změní, no. No, já jsem se musel změnit k nepoznání. To není pravda teda. Není to tak rozumí. Ne, já byl jako malej ošklivej, víte? Nepamatuju. No. Tak já to mám naopak teda, no. Ale no, na druhou stranu tak je to něco excentrického, co málo kdo zažije, to vám nikdo nevezme. A o to víc, že to je ve filmu, který svým způsobem je bezkonkurenční, nebo je milovaný lidma, celý generace, samozřejmě ty mladší to uvidíme, ale je to film, který přines ohromnou popularitu a obdiv. Myslím si, že my jsme v Kolumbii byli. Vy? Kdo je to my? My, jako by film. Jako film. Nebo oni baví svět, že tam dávali, no. Jo. To jenom, jak jste si stěžoval, že o vás ale tam jako nepíšou, kdy? Tak... Kdy můžeš to mi to zjistit, jestli to tam dávali. Asi to už bude hodně dlouho. A jak se to řekne španělsky, s tebou mě baví svět? Contigo me gusta el mundo. No to je přesně ono, no. To jsem myslel. To zní jako nějaký mafiánský horor. Ale když to řekne španělsky, promiň, můžeš to říct ještě jednou? Contigo me gusta el mundo. Hned to vypadá, že jde o střelbu kvůli drogám. Naopak.
Contigo. Me gusta el mundo. Já mám pocit, že jak tak ty, tak vy, ten Komenský by vám hodně chyběl, že jo? Vy v té výchově, jo, vy jste ve výchově zaostalí. Jsem tak poslouchala, co říkají. Zatím nejen, že jsem tě sem vzal, ještě tě vystříhám, neboj se. Zatímco oni tři vypadají daleko líp, bych řekla. Jo. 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 On nechceš jít odfrknout. Nejseš utahaná, ono. Jsem vás poslouchala ale... těma zvířátkama. No, ale tak vidíte, ona mě tady začne kádrovat, chápete to? A prosím vás, jak jste na to přišel, že to možná bylo v Kolumbii? Já jsem to teďko hledal na mobilu. Teďko? Když jste slyšel, jenom abych vás naštval. Jo, takhle, když jsme se bavili, tak jste slyšel, jestli vy jste tam byli. Tak jo, tak jo. Aha, to já tam měl možná bůh ví kolik filmů. A ne... Ale já už to vím. Ne, ty tam máš jeden velice, jeden film, který dávají pořád v televizi. A ty tam jsi v tomhle pořadu s takovou tou paní, co je silná a co je učitelka, taková tlustá a má dramatický problémy ve svém životě a pak přijde do tohohle pořadu a tady tančí před publikem. Jo, to je to z filmu. No, ano, ten, a ten film jde v Kolumbii. Hodně. A jak mi říkají Kolumbianci? No, to bych senior rád... Juan nebo... Kraus Mundo. Ten je ale nevychovaný, to je katastrofa. No to je to, co říkám. To je úplný bahno, ale my to sem bereme. My to sem bereme, ono nikdo jiný nevezme. To, to je na zemi. Já mám rád ty zemitý typy, no. Tak. To hned přeložil promptně, no. No. Ale prosím tě, v Kolumbii chodí děti do kina asi, ne? Se tam bojej, ne? Ne, tak chodí všichni do kina. A no, se mi se stane, že jdou děti do kina? Ne. Ne? No tak to jdou odpoledne. No právě, jsou to děti. No tak tohle bylo v roce 82. No to právě já si nespomínám. No, já nevím, jestli jste měli už kina. Jsem byla jste malá. Jste možná měli jenom přístřežky ještě. Je mi tě líto, jeď. Con café? To je opravdu zásadné. To je jedno, no víš nic. Co, jak ti říkal tatínek? Primitivo. No a... No, on není zvyklý na mezinárodní hosty vůbec. Ale... Bertíku, vy máte děti? Mám dvě. A ty viděli s tebou, mě baví se. 11 dcery. Jo, viděli, vidějí tatínka. A co tomu říkají? Jakoby vnímají to zatím, ale zatím bych řekl, jako, že to je. Že prostě že to táta je v televizi. Jo. No tak bude, oni ten kontext neznají a tak dále. I nám docházel postupně, jak vlastně jsme začali být starší, dospělí a mít vlastní rodiny, tak nám to začalo teprve docházet, ty vtipy některý. A v tom období, kdy to bylo, ale ten film, tak oni vás přece občas museli jako dítě poznat, protože ten obličej znali z toho filmu, jako to bývá tak, že vás znají pod tím filmovým jménem líp, než samozřejmě pod tím civilním. Tak to tak bylo, ne? No, mě určitě. No tak... Mě poznávali... Se koukli do kočáru prostě, a řekli... Do kočáru, to je Mates. Vy jste měl takový, jako, vy jste začínal hodně brzo, bych řekl. Taky jsem o to dřív skončil, no tak... Ale jako jeden film a dobrý, jako... No, no tak někdo nemá žádný. No ještě takový oceněný, že? No tak to je jeden z nejúspěšnějších filmů poválečné kinematografie vůbec. Já vlastně děkuju mámě, že mě tam odnesla teda, jako, že... Že jsem si to mohl zkusit. A vy jste si to odbil a nic toho nepamatujete, tak co si stěžujete? No? Tak já si užívám tohle teda aspoň. No, no, a, no ale tak přesto ty seš tam tak dlouho a seš tam šťastná, ne? No tak já jsem tam přijala, když to bylo trošičku jinak a i začala jsem tam pracovat, celý můj život se tam odvíjel a jsem tam šťastná, protože v Kolumbii vždycky je hodně co dělat. Tam nejsou jako unudění lidi, kteří by měli všechno. Jo, to tam nehrozí. Takový, ne, to tam nehrozí. A že by byl přebytek něčeho, to tam nehrozí. To nehrozí. Takže člověk může pořád pomáhat. No a jak to tam je s covidem? Máte očkování taky? Jo, naštěstí máme očkování. Poslali nám ho naši kamarádi z USA na začátku. Měli jsme hrůzu, že nám ho nepošlo. No. Začali s tím Číňani, Rusové ho nabízeli. Ano. Naštěstí od Rusů. Ho nevyrobili, nikdo, no. No a nikdo ho nekoupil od Rusů, koupili ho Brazilci, my ne.
dostali jsme čínský očkování a potom pomalu se začalo kupovat. Očkování je více, méně dost, ale pořád ještě míň lidi se chtějí očkovat. Lidi mají pocit, že jim stát něco dá zadarmo, což nikdy nedělá. Jo, tak to ocení. To berou jako dárek, takže stojí fronty. Všichni se očkujou. No a na druhou stranu... Málo lidí, co se neočkuje. Ale ono vidět v Jižní Americe část té chudoby, která je společná pro celou Jižní Ameriku, je někdy ohromně poučný, že jo? No, to je v Kolumbii asi stejný, ne? Je. Ono v Severní Americe je taky hodně chudoby, no. Ale o tý se tolik nemluví. Ale u nás je jí víc. No jaký máš pocit, když takhle přijdeš do Česka? Do Česka mám takový pocit, že jsou všichni, že si všichni dobře žijou, že je tady jistota, že tu není nebezpečí, že no život... tak my se taky všichni známe, tak si přece nebudeme tady ubližovat. A mám takovej dobrý pocit, ale nevím, jestli bych se trošku nenudila po nějaký době. Tady tohle je vlastně popsaná tvoje cesta, nebo příjezd do Kolumbie. To je tak trošku můj život, do konce až do teďka bych řekla. No ale začíná... Podle toho, na co se ptal pan Kroc, není tam všecko. Není tam všecko. Neboj, no, ale... tam všecko. Jsou tam některý, podle já toho... Já nemám se čeho bát, hele. Naopak určitě si vynechala poděkování bratrovi a takový věc, ale... To jsem nevynechala. Na to jsem zvyklý, ale... Ale o tom ti nebudu mluvit. Ne, ale třeba had se bojíš a jako... No had vůbec, had pavouci vůbec. Pavouk taky? Vůbec ne, pavouk ne, ne, ne. Mě nevadí pavouk. Mě nevadí, že má někdo vytetovaný na rameni, ale tobě nevadí pavouk? Ne vůbec. A ono se říká, že když vidíš pavouka, takže to znamená peníze. Ale ono se říká, že myslím, večer jsou to peníze a ráno, že o ně přijdeš. A já si vždycky říkám, tohle je ta verze peníze, tak ho odnesu pryč, aby se měl dobře, aby přišly ty prachy. Jo. A je mi jedno, jestli je to ráno nebo večer. Já teda vůbec to nemůžu. Já vidím o pavouka, kterýho se nebojím, takový ten pavouk, s kterým se přidělávají... Jo, takhle věci. Takový ten gumicuk, jako jediný. Tak toho se bojím, já pojď pár, kam je to vyšlehlo. Najednou, co je? Ten je horší, ale tady to já opravdu, jako...